Dobrý den. Dobrý den. Moment. No prosím. Dobrý, já jsem Pastrňák Radomír a já jsem ze skupiny Buty ten... Ne ten... tak rychle. Mě jako teď vlastně na podzimě bude 65 a ještě se cítím jako dobře, tak jako já vím, že ještě bych mohl klidně třeba 30 let ještě třeba pohrát, jo? Pomalej. Tomáš Klus, vlastním jménem Tomáš Klus. Vaše profese? Jako umělecká činnost, no umělci. No. Umělci. Tím se dá uživit? Tak jako si brnkám s kamarádem, jen tak. Jako. Kdybych nejezdil s kámošem s pohřebním vozem, tak se snad dneska ani neuživím. Nemám tolik hraní, jak třeba Trianda, ale... Není práce v podstatě v téhle branži, no je to takový pro amatéry. Vy jste tu nová? Každý je na pracaku, tak proč bych nemohla být já? Každý mu to dáte, já tady musím stát frontu. Práce pláče, práce volá, rozplývá se, všírá kola, kola kroutí, v koších proutí. Až si počkám, tak se dočkám, pro mé kvítí, slunce svítí, bez té práce na koláče, ústa hnědou, měkké těsto, já vám jej. Tak prosím. Tak jako jsme přišli normálně prostě si říct o nějakou dávku, no. To je snad jako pochopení, ne? Kvůli čemu sem asi ty lidi chodí jiný? Já dělám tu hudbu a mě už to moc nebaví, já bych sem chtěl dělat něco normálního. Já bych mohl třeba zazimovávat výřivky. Umím dobře míchat střiky v různém poměru. Třeba v té továrně bych možná mohl někomu třeba říkat, co má dělat. Samozřejmě potřebujete taky nějaké oblečení, protože někdy prší na tom golfu a... Já mám reprezentovat firmu, mám vypadat, mám nosit drahé oblečení a za co si to mám pořídit, prosím vás, když ty desky nejdou. Já mám velkou rodinu v Litvínově. Utajenou, někdo právě o ní moc neví. A... Mám vlastně 12 kamarádek, které jsou na mě taky závislé. Jo. Na mě se začal drolit heliport. To máte ňadra, facelift, rty, botox, čelo, odsávání tuku. Kdybyste se do té situace dostala taky jednou, tak byste taky čuměl. Teď my děláme tu kulturu tady pro tenhle stát, ne? Nebo ne? Podívejte se, podle mě nechcete pracovat. A kolegyně to říkala taky. Tak vám tady moc krát děkuju. Naschledanou. Nazdar. Čau. Ahoj. Na co se ptají? No, přijde na to koho, no.